Hezký podvečer. Všichni vás srdečně vítám na předposlední přednášce podzimního vzdělávacího cyklu a srdečně tu také vítám pana doktora Balaše Komoročího z Brněnského ústavu. Kolega Balaš Komoroči je opravdu skvělým řečníkem a moc se těšíme s kolegyní Bezákovou na jeho přednášku, protože, jak víte, tyto přednáškové cykly poslední dva roky se velmi jaksi úzce pojí s naším pokladem šperků z doby stěhování národů a samozřejmě, že to římské sklo na našich špercích najdete taky, takže proto je vlastně kolega Balaš Komoroči dneska tady. My jsme hrozně za to rádi, že si ve svém nabitém programu našel na nás čas. My jsme měli s kolegyní možnost navštívit nové návštěvnické centrum v Mušově, které vřele doporučujeme na Novolínské přehradě, je to nádhera. Opravdu to stojí za to i s tou vycházkou po té lokalitě, o které bude pan kolega mluvit. A rozhodně to stojí za to, protože to jsou opravdu horizonty, o kterých se nám ani nesnilo. Myslím si, že ten název vůbec není nadnesený. Je to opravdu brána do říše římské. Takže prosím. Děkuju. Pěkný podvečer, dámy a pánové. Děkuju jednak teda za jako potlesk předem, doufám, že tu důvěru nesklamu. Taky děkuji samozřejmě za pozvání. Já vás vezmu na takový výlet, jednak výlet v prostoru České republiky, a to na jih Moravii, a tak trošku jako v čase přece jenom někam jinam, než je období, ze kterého jsou ty úžasné šperky, které máte teď možnost tady v té výstavě z období stěhování národů vidět, a zkusím vám povědět pomocí lokality Mušov, ale nejenom této lokality, jeden takový historický příběh nebo takovou v podstatě z pohledu archeologie, která se zabývá strašně dlouhým časovým úsekem, skoro až historku krátkou z druhé poloviny druhého století našeho letopočtu. Jinak ten Mušov, který se zmiňuje v úvodu, ten zazní dneska několikrát, a to v různých kontextech, nejenom v kontextu jedné té římské lokality, přičemž to je vlastně zároveň i pro nás po každý takové memento toho, jak vlastně i ta krajina naše se neustále v těch dějinách přetváří a jak se přetváří naším dílem, protože vlastně to je vesnice, která dnes už neexistuje, nacházíme se prostorově někde, dnes bychom řekli, u Novomlýnských nádrží na jihu Moravy, asi 20 km od hranic s Rakouskem. V podstatě po většinu historických dob by to bylo na řece Dyji, na severním břehu Dyje, v oblasti soutoku Dyje, Jihlavy, Svratky, a Mušovská vesnice, Mušov jako vesnice byla ta, která padla za oběť výstavbě právě těch Novomlýnských nádrží, takže z té vesnice dnes už, až přijedete k nám, já věřím tomu, já vás taky pak ještě pozvu v závěru na tu lokalitu a na ty naše prezentace, věřím tomu, že někteří z vás tu cestu pak i udělají, tak vesnici Mušov už neuvidíte, pouze kostel uprostřed jedné z těch nádrží, ale paradoxně my tu vesnici uchováváme v archeologii na četných místech, protože je to vesnice, nechci říct, jako s největším počtem archeologických lokalist na svém katastru, ale určitě bude patřit těm nejbohatším, takže i z různých dob, nejenom z doby římské, zde byly objeveny lokality, které pořád se opakují v odborné literatuře nebo v prezentacích. Když jsem zmiňoval tu dobu římskou, což bude vlastně náš časový i historický rámec pro to dnešní povídání, tak to je vlastně v naší archeologické terminologii éra prvních 4 století našeho letopočtu, což je doba, kdy vlastně římská říše dosahuje svého největšího územního rozsahu, to je to, co vlastně na té slepé mapě vidíte takovou tou růžovou barvou, to je území římské říše, které se dělí na různé provincie, takže často mluvíme o kultuře římsko-provinciální, která se trochu liší od té kultury v tom jádru, v tom Středomoří, ale je to v podstatě pořád jakási římská kultura a vně hranic římské říše se nacházejí kulturní okruhy nebo etnické skupiny, které z části známe i nějakým názvem, i když teda v tom je velká nejistota, většinou je přiřazujeme k okruhu takzvaných
germánských kmenů, ale některé nejsou germánského původu, jako třeba Sarmaté, kteří dá žili i východně od dnešních, východně od Dunaje v dnešním Maďarsku. Ty jazykové, to jsou vlastně kmeny iránského původu, taky je potřeba tam vědět, že my vlastně o tom, co je za hranicema Římské říše, víme pouze od Římanů, takže víme buď z jejich vyprávění nebo z jejich vyobrazení, což rozhodně není žádný dokumentární záznam, je to vlastně jednak nahodilé, je to nahodilé i v tom, co se z toho dochovalo, ať už mluvíme o literárních pramenech nebo o vyobrazeních, a zároveň je to jako tendenční, neobjektivní, buď popisuje něco, co je zveličeno, nebo prostě co má sloužit jako příklad pro Římany, nebo si dělá třeba i srandu z těch Germánů a podobně. Ty dva světy jsou dost zásadně odlišné i v podstatě, co se týká toho vizuálního vzhledu té krajiny, a teď opravdu nemluvím o Itálii nebo o území Řecka a podobně, kde ty starověké kultury už po staletí se vyvíjejí, ale i třeba tady jenom na tom Dunaji, kde ty hranice se nachází sice prostorově velmi těsná, ale jinak civilizačně dost výrazná dělící linie. Ten germánský svět je sudoba to, co si představujeme obecně o světu pravěkých kultury na našem území, menší komunity vesměs se živící zemědělstvím, žádná v té době římské ani žádná nějaká výrazná architektura těch sídel, poměrně malá ta sídliště, to společenské uspořádání sice má nějakou hierarchii, takže jsou nějaké elity veš na špici, pak jsou nějaký bojovníci a nějaký běžné obyvatelstvo, ale nic bližšího moc neumíme z těch archeologických nálezů dekodovat. Zatímco jižně od Dunaje, to znamená, že o 500 metrů jižněji, než jsou poslední germánská sídliště, tady ve střední Evropě se nacházejí města, co vidíte tady třeba vizualizace dnešní Budapešti, tehdejšího Akvinka s nějakým velkým táborem římské legie, s městem okolí a ještě s jedním městem téhož jména, kousek vedle, kde jsou kamenné dlážděné silnice, že jo, vodovody, amfiteátry, divadla, veřejné záchody a tak dále. Je to velmi odlišně uspořádaný svět. Jak jsem říkal, o tom, co je severně od Dunaje, víme v podstatě z toho, co nám řekli Římané. Přestože psali hodně a zcela určitě měli i velmi objektivní záznamy, zejména asi pravděpodobně vojenské povahy, tak většina se toho nedochovala. Takže nejčastěji citovaná pasáž k našemu území se nachází u Tacita v díle Germania, který vlastně popisuje, že tady žili Markomani a Kvádové, přičemž to je čelo Germánie obrácené k Dunaji, a že si sice uchovávali jako nějaké svoje jako elity, svoje krále, ale vlastně ta jejich moc a hodnost se opírá o schválení Říma, a tam, jak je to červeně vyznačeno, tu a tam jim pomáháme vojensky, častěji penězi. To je vlastně taková šifrovaná mluva velmocí, to znamená, že vlastně oni si nemůžou dělat nic bez toho, aniž bychom my s tím souhlasili, protože pokud by něco dělali, tak bychom je vojensky potrestali a zároveň je trochu uplácíme. Jo, a vlastně kupujeme si tu jejich lojalitu skrze ty naše peníze. Ty Markomany dneska umisťujeme vlastně na území jižní až lehce střední Moravy, tady někde je Olomouc dneska, to je jihomoravská sídelní oblast, na to navazuje Dolní Rakousko, severně od Dunaje a západní Slovensko. To byla jedna krajina, samozřejmě tenkrát žádné hranice jako tady v tomto prostoru vnitřní nebyly, takže my, když budeme mluvit o tom, že na našem území, když mluvíme v době římské o našem území, tak si docela troufale přivlastňujeme třeba i to Dolní Rakousko nebo západní Slovensko, tím, že východně od Malých Karpat, což je bariéra přírodní, žil kmen Kvádů údajně. To znamená, že říká to Tacitus, občas se to ještě objevuje v nějakých písemných pramenech. Do detailů bych nezabíhal, protože skutečně archeologicky neumíme doložit, jestli úplně všichni si na tom území tak říkali, jestli třeba některá část toho území se nepojmenovala jinak.
To tu a tam jim pomáháme vojensky, to, jak jsem vám říkal, že to vlastně je kódovaně řečeno, že nemůžou dělat nic proti nám, jinak bychom je vojensky vytrestali. To je vidět i samozřejmě v tom, kde má římská armáda trvale umístěné vojsko. Toto je ta Dunajská hranice, tady máte to Moravy Die, to znamená, že takové je to naše území. A jsou tady čtyři legie umístěné na té velké mapě. Místa tábořišť legií jsou vyznačena těma praporkama červenýma, takže je vidět, že vlastně nic neponechala římská armáda jako nebo římská politika náhodě a tady do tohoto prostoru skutečně umístila velmi výrazné množství bojových jednotek. Jinak když se na tu mapu podíváte, tak z toho, jak se dá i krásně odečíst, kde Římané v 2. století našeho letopočtu cítili, že by jim něco mohlo hrozit, to znamená, že kde se koncentruje větší množství právě těch legií, ať už je to v Británii, na Rýně, právě tady na tom středním toku Dunaje obráceném ke Germánům tady u nás, pak trošku na dolním Dunaji a na předním východě. Tady ty legie, což byly elitní bojové útvary zhruba 6000 mužů, byly doplněny ještě řadou menších vojenských jednotek umístěných právě těch zelených a žlutých tečkách, což jsou polohy dalších táborů, to jsou takové ty příhraniční jednotky. Když to jenom prostým součtem spočítáme, že ve Vídni, Carnuntu, to je kousek od Bratislavy, u Komárna v Brigéciu a v dnešní Budapešti máte legii, to je 24 tisíc vojáků, plus k tomu zhruba stejný počet, tak je vidět, že zhruba tady na těch dunajských hranicích stanovovalo nějakých 50 tisíc římských vojáků. Vlastně to je jakoby odstrašující vojenská síla, to neznamená, že to zásadně znamená, že to vojsko neustále sem proniká. Naopak, když se podíváme na to, co nachází archeologie, tak vidíme, že většina těch kontaktů v tom sousedství po ta čtyři staletí byla vlastně jakoby mírové povahy. Proudilo sem zboží, toto je ukázka právě římského zboží, které nacházíme na germánských sídlištích na jihu Moravy a to zboží se sem proudilo v poměrně velkém množství. Já to teď nebudu jakoby rozkličovávat, které zboží jakou cestou, nicméně vesměs se jedná tady v těchto případech o nějaký obchodní artikly. To neznamená, že každý Germán mohl volně nakráčet na území Římské říše si nakoupit, ale vlastně to ty germánské elity pozbírali od svých jednotlivých osad nějaké ty přebytky, udělali nějaký obchod s Římskou říší, dovezli zboží a to potom tady rozdělili. Takže tyto nálezy docela velké počtu nacházíme na skoro každé germánské lokalitě a ono to je vlastně pravda i tady pro toto území. Jo, jsou to, říkám, trošku drobné rozdíly, keramika třeba se hůř dováží nebo vyváží na větší vzdálenost, takže té je třeba tady méně než na jihu Moravy, ale například ty kovové předměty se nijak zvlášť neliší. Krom toho, že teda ty Germáni měli zájem o některé výrobky, kvalitní výrobky z Římské říše, tak oni zároveň některé výrobky nebo to držení těch výrobků kvalitních z Římské říše pokládali za znak společenského postavení. Takže my, když se díváme na nálezy z hrobů, tak i mimo jiné podle počtu tam přítomných římských nálezů rozlišujeme, jak mohl být vysoko v té společenské hierarchii ten dotyčný, který byl do toho hrobu vložen. Máme tu nevýhodu, že drtivá většina pohřbů doby římské jsou kremací, to znamená, že vlastně v těch hrobech je jenom opravdu malá část toho, co původně ten dotyčný třeba mohl mít na sobě, když byl položen na tu pohřební hranici. Úplně neznáme samozřejmě ani, tomu říkáme, mechanismus výběru toho, co se vkládá do hrobu. Přesto ale umíme rozlišit hroby velmi chudé od těch hrobů extrémně bohatých. Těch teda máme jako velmi malé množství, ale z hodou okolností z Mušova, toto je první archeologická lokalita z území té zaniklé vesnice Mušov, kterou dneska zmiňuju. Z toho území Mušova známe jeden takzvaný královský hrob, právě z druhé poloviny druhého století našeho letopočtu. Je to v podstatě jediný takhle bohatý hrob
v druhém století našeho letopočtu na našem území. On je vlastně v tom druhém století nejbohatším hrobem v celé Evropě. Ten hrob byl, bohužel, to se často u dobrých archeologických nálezů stává, že je nalezen někým, kdo s tím nemá nic společného, takže ten hrob byl nalezen bagristou, respektive jeho bagrem. A naštěstí si všimli, že na valeníku traktoru, který měl línu odvážet, se hromadí bronz, takový zelenavý předměty, takže zavolali archeologi, takže aspoň část té hrobové jámy mohla být prozkoumána, tady je to místo, kde to ten bagr odřízl. Toto je ta původní hrobová jáma a tady tato čára uprostřed je ještě čárou, která vymezuje tu část hrobu, kterou ještě někdy ve starověku, to znamená ještě někdy ve době římské, někdo vykradl. Takže ten hrob byl jednou vykraden už nepříliš dlouho po tom, co byl uzavřen, co byl vložen do země, do takové srubové konstrukce s nějakým kamenným náspem. 10, 20, 30, 40 let to úplně jednoznačně nejde asi jako rozsoudit, ale nemoc déle poté byl vykraden. Navzory tomu vykradení vlastně v tom hrobu je přes 200 naprosto nápadných a unikátních předmětů, které mnohé vypovídají o těch lidech, které do hrobové jámy byly vloženy. Důležitý je, že v té střední části té hrobové komory původně ležely kostry a ty tam nejsou, že jo, ty byly vyndány zřejmě při tom vykrádání. Ta těla už byla částečně natolik zetlalá, že přece jenom se podařilo identifikovat pár drobných lidských kůstek, takže už byla ta těla částečně rozpadlá. Na základě těch kůstek se zdá, že tam byly vloženy tři osoby, možná dva muži, jedna žena, ale tam už je docela nejistota. Co ale o nich víme, i na základě těch nálezů, je, že to musela být úplná špička té markomanské společnosti. Svědčí o tom mít třeba obrovské množství římských bronzových nádob, mezi nimi sice ta plechová vědra působí jako docela obyčejně, nicméně některé jejich části svědčí o naprosté špičkové práci římských řemeslníků. Co je ještě zajímavé, část těch předmětů je poměrně starých, to znamená, že obecně předpokládáme, že hrob byl nasypán, to znamená, ten pohřeb se uskutečnil v druhé polovině druhého století našeho letopočtu, ale například tady tyto a takzvané ataše, to jsou vlastně tady ty díly, co přidržují ucha těch bronzových nádob, jsou o 100-150 let starší. Takže evidentně tam někdo, nebo ta rodina, nebo prostě ta elita, která tam pak našla svoje místo posledního odpočinku, zhromažďovala nějaké rodové bohatství. Mezi těmi bronzovými nádobami určitě musíme ukázat tady tento kotel. Ten kotel samo o sobě, to znamená, že ta nádoba samo o sobě není úplně vzácná, ta se v druhé polovině druhého století vyskytuje poměrně běžně, ale ona je vybavena čtyřmi atašemi, které jsou v podstatě představují do bronzu odlité plastiky čtyř mužů s takzvaným svébským uzlem, to je vlastně ten typ účesu, na sobě vám ho neumím ukázat, ale tehdy to bylo poměrně oblíbené, dokonce i Tacitus o svébech, kam patřili Markomani, píše, že muži nosili ten typ účesu, známe to i z vícero vyobrazení. Ty busty jsou v podstatě individuální, takže jako není to nějaká sériová výroba. Obecně se předpokládá, že tato nádoba je právě takovým tím příkladem toho nějakého úplně excelentního politického daru, který někdo na římské straně zadal řemeslníkům, vyrobte nám, protože na nějaké politické úrovni s někým budeme chtít buď stvrdit nějakou dohodu, nebo uzavírat nebo nějakou dohodu, nebo odměnit ty nejvýše postavené náčelníky a naším záměrem je jim u toho předat tento kotel. Že tomu umíme pak ještě ten příběh dopovědět, to vám se pokusím ukázat dneska. Jinak v tom hrobě, aby jsme viděli pár ještě pěkných nálezů, protože to předesílám, římské vojsko už daleka tak pěkné nálezy na našem území samo nezanechalo. Ukážu výběr, jenom jako vybrané kusy třeba skleněných nádob nebo fragmentů stříbrných nádob. To, že jsou některé fragmenty, třeba tady to, co vidíte dole, to jsou kouška,
těch stříbrných misek, to je tím, že nejspíš buď při samotném zřícení jako to, té konstrukce té hrobové komory nebo při tom vykrádání odpadly, upadly těm, který to vykrádání prováděli. Nicméně takové množství skleněných nádob nebo stříbrných nádob na našem území v době římské neznáme z ničeho jiného, z žádného jiného archeologického nálezu. To, co jsem ukazoval doposud, byly římské vybrané římské předměty, je jich tam mnohem více. Co je ale důležitý, že i ty milodary, které byly vyrobeny místními germánskými řemeslníky, svědčí o opravdu mimořádném postavení těch pohřbených jedinců. Tady ty takzvaná nákončí picích rohů, což vlastně tady toto je ilustrační nález, to je ta část, které říkáme nákončí, tam to je nález Bušova, jsou tam dva kusy, oba jsou stříbrný, ty picí rohy jsou vyloženě symbolem piatiky vlastně germánských náčelníků se svými nejlepšími bojovníky, se svými družiníky. Oni ty nálezy v těch hrobech něco vždycky symbolizují. Stejně tak jako společenské postavení symbolizují i třeba opasky na těch jedincích. To platí i o tom, co vidíte tady nahoře, z toho období stěhování národů, že jo, kde ta unikátně bohatá bohet je provedená přeska, byla zcela určitě součástí nějakého královského opasku, tak toto je vlastně analogický královský opasek té druhé poloviny druhého století, přičemž teda v tom hrobě těch opasků se podařilo na základě sformálních schod a počtu přezek a tak dále identifikovat 7. Tyto dva jsou z nich ty nejbohatší, tady vidíte, jak asi ten opasek mohl vypadat, ten jeden i ten druhý, nevíme, jestli to měl jakože jeden člověk na sobě, jeden a druhý, další je klidně možný, že tyto opasky byly třeba i rozvěšeny po stěnách té hrobové komory, jsou to v podstatě stříbrné, pozlacené přesky a různá kování zdobící některé části toho opasku, to jsou ukázky právě z těch předchozích dvou garnitur. Garnitura to je vlastně ta souprava těch kování, co na tom opasku byla připevněna. Dalším důležitým znakem, takzvanou insignii královskou, že to, co známe ve středověku jako jablko třeba nebo žezlo, tak můžou být právě některé zbraně, které jsou udělány tak kvalitně a v tak náročném materiálu, že je jasný, že nikdo je nedělal proto, aby se s nimi bojovalo, ale aby se s nimi ty elity se někde předváděly. Třeba to, co vidíte tady, to jsou dvě strany jednoho listovitého hrotu kopí, je zhruba 50 cm dlouhý, ten list, jsou na tom ve stříbře provedené takové vkládané ornamenty, nějaké magické znaky, někdy se člověk může dočíst, že třeba jsou to možná předchůdci run, ale to bych asi jako úplně si nemyslel, ale jsou to určitě nějaké magické znaky, které taky jako dotvářely ten dojem toho, kdo to kopí držel, zároveň on si mohl opřít o sebe štít, který byl po obvodu, to, co vidíte tady v realitě, je asi 5 cm dlouhý, ale je to v podstatě fragment kování, které obklopovalo celý štít kolem dokola, které má železné jádro pokryté stříbrným plechem a ještě v některých místech i zlatými plíšky, že jo, takový štít ani by ten bohatý do boje nevzal, má to proto, aby prostě se tím předvedl. Co je taky jako neúplně obvyklý a taky ukázkou vlastně toho mimořádného postavení těch pohřbených jedinců jsou třeba i ostruhy. Tady vidíte 3 z těch celkově 24 ostruh, které se v tom hrobě nalezly, zase železné, stříbrem vykládané, zlatem vykládané nebo pokryté, přičemž ty ostruhy vlastně zároveň symbolizují nějakou příslušnost k jezdectvu nebo ovládání jezdectva. Takže vlastně ti, kteří se nechávali vkládat do hrobu, prezentovali přes ty nálezy, které měly sebou výborné vztahy s Římskou říší, že jo, přísun mimořádných předmětů z území Římské říše, včetně něčeho, co bychom mohli přiloženě považovat za osobní dar, a zároveň ale i uvnitř germánské společnosti postavení i řekněme toho vrchního velitele, bychom dneska tomu řekli, toho, kdo co stojí i v čele všech těch germánských ozbrojenců.
Teď trošku teda časově neodskrčíme nikam, zůstáváme ve stejné době a podíváme se na jiný příběh. To je příběh, který zanechal, nebo archeologie toho, co zanechali u nás Římané, římské vojsko. Jak jsem říkal, většinou času ty vztahy s Římskou říši byly dobré, byly poklidné, byly sice, mohlo by se mluvit o nich jako o politické závislosti ve stínu velmoci, nicméně byly mírové a spíš jako dominoval obchod a politika. Občas se stalo, že se to celé sesypalo. Takový ten hlavní konflikt, který vlastně mezi těmi Germány a Římany tady ve střední Podunají se odehrál, byly takzvané markomanské války, rámcově v letech 166 až 180 za vlády císaře Marka Aurelia. Začali tím, že v letech 166 až 171 pronikly germánské útočící kmeny na římské území. Římanům chvíli trvalo, než se jim podařilo vytlačit tady tyto útočníky až ze severní Itálie a v letech 172 až 175, respektive 177 až 180 se odehrály dvě velké římské protiofenzivy. Protiútoky, při kterých se bojovalo jak proti Markomanům, tak proti Kvádům a tak i proti Sarmatům. To něco víme jako i z toho, co sami římští historikové popsali, známe i nějaká vyobrazení k tomu období a letos k tomu zjišťuje samozřejmě i samotná archeologie. V podstatě je to jako trošku jako otevřená debata nebo otázka, proč vlastně ty Germáni na počátku napadli tu Římskou říši, když jsem říkal, že měli dobré vztahy s nimi, když prostě s nimi běžně obchodovali a podobně. A předpokládá se, že vlastně došlo k tomu, že v důsledku zhoršeného klimatu, který nejvíc dopadl někam na sever Evropy, někam na do jižní Skandinávie, severního Polska, Německa a podobně, začaly tam žijící kmeny ztrácet půdu pod nohama, v tom slova smyslu, že se nedokázali uživit s tou vlastní zemědělskou produkcí a začali na ty kmeny jižněji žijící tlačit. Samozřejmě vždycky bylo lákadlo dostat se do Středomoří, dostat se do Římské říše, protože bylo pověstné, tam bylo to pověstné bohatství, ale ty kmeny, které žili tady u nás, v jádru tohle v úmyslu neměli, jenže oni se ocitli pod tím tlakem těch severských Germánů a je zachován popis toho, že se markomanský náčelník a doprovodu dalších asi 10 jiných kmenových vůdců se dostavil do Carnuntu, což je vlastně kousek od Bratislavy, tehdejší hlavní město sousední provincie, a dožadoval se od Římanů ochrany. Ochrany buď v tom slova smyslu, že Římané přijdou k nám v uvozovkách je chránit, nebo že je pustí do Římské říše. Římská politika to podcenila, neměla úplně detailní informace o tom, co se děje na severu Evropy, a tudíž jako jim řekli, Římané jim řekli, tak se o to postarejte sami. A oni se vrátili a následující rok vpadli do té Římské říše, zřejmě jako motivováni právě tím, že se budou bránit i tím, že proniknou až na to římské území. Vlastně o tom máme nějaké fragmentární popisky od Římanů, které sami zdůrazňují, že se jednalo o velikánskou válku, že to byla opravdu válka taková, tak teď cituju, jako do té doby nikdo nepamatoval. V Cassius Dio, což je jeden z těch historiků, který popisuje ty události, píše, že tady bylo zhruba 20 000 vojáků na území Kvádu a 20 000 vojáků na území Markomanů a že prostě drtili Germány a sami se přitom neměli nějak zlé, měli tady dokonce i koupelny, to je starý překlad, tím jsou mysleny samozřejmě lázně. Zároveň máme v Římě dodnes možnost vidět sloup císaře Marka Aurelia, který byl teda postaven po jeho smrti, ale poměrně krátce. A na tom sloupu je takový krásný spirálovitě se točící relief,
co bychom mohli klidně označit jako tehdejší typ komiksu, ve kterém se vypráví vlastně obrázkami ty válečné události, kde jsou velmi jako zajímavé detaily, z nichž některé vám ukážu v následujících okamžicích nebo v následujících slidech i já. A zároveň pak máme to, co archeologie zjišťuje a čemu se věnuje archeologický ústy, stopy jsou v drtivé většině vlastně tábory, to znamená místa, kde se to vojsko na delší dobu zastavilo a kde něco vybudovalo. A my zkoumáme tady tyto polohy a na základě toho, co tam zjišťujeme, se pokoušíme rekonstruovat vlastně, jak Římané postupovali a o co jim vlastně jako na našem území šlo. Tušíme, že na naše území nastoupili tady právě u toho Carnuntum, proti kvádům nejspíš právě u toho dnešního Komárna, tehdejšího Brigécia, u toho Carnuntum jednak proto, protože hned severně od toho Carnuntum máme jeden tábor, a jednak proto, protože zcela určitě Morava byla důležitou komunikační linií, takhle Carnuntum vypadal. Tenkrát tam to, co vidíte tady v popředí, je tábor legie, která tam byla umístěna, ale určitě to nebylo tak, že sem byla odvelena celá legie. To víme i z těch literárních popisů, že Římané scelili veliké expediční vojsko, kam zařadili části těch legií, samozřejmě části těch menších jednotek, plus i mnohé jednotky přivolali z poměrně velkých vzdáleností v Římské říši, ať už z předního východu nebo z Británie. Na tom sloupu Marka Aurelia, na tom komiksu, je i krásně vyobrazen pontonový most přes Dunaj. Toto je personifikace Dunaje, tady vidíte vlny, pontonový most, přes který nastupuje vojsko na naše území. To vojsko je vlastně zároveň v tom ten relief je udělán tak, aby mu rozuměl divák v Římě v druhém století, že jo, není určen úplně ani pro nás a ani to není úplně dokumentární, ale ten divák, když se na to podíval, tak musel vidět, že jo, to je nějaká mimořádná událost, vede císař, jdou tady legionáři, to jsou ty tady v těch takzvaných lamelových pancířích, jsou tam jezdci s těma ťopkama, to jsou vlastně tak kroužkové košile, jsou tam trubači, jsou tam nosiči odznaků a tak dále. V podstatě ten relief naznačuje tehdejším divákům Římě, že vlastně tam nastoupil každý, kdo měl ruce a nohy a byl bojeschopný a bylo vlastně celé to mělo takovou vážnost, že to vedl císař. Na tom reliefu existuje jako i dokonce jedna scéna, sice teda jenom jedna, na jiných jako historických reliefech známe více, kde je vyobrazeno, jak vojáci staví ten tábor. Sice je to dost poškozená ta scéna, nicméně je vidět, že tam kopou asi nejspíš nějaké příkopy, tam ten dotyčný tam ruce drží takzvanou dolabru, což je vlastně taková jako sekerovitý nástroj, který běžně vojáci měli sebou. To stavění táboru je pro nás samozřejmě zajímavý, protože jak jsem vám říkal, tak to jsou ta místa, která my vykopáváme. Toto je o 100 let starší sloup a relief císaře Trajana, který taky vedl jednu expedici na nepřátelské území, ne tady, ale na území dnešního Rumunska, Sedmihradska, kde trošku jako detailněji je vidět, jak ty vojáci pořád staví, že jo, pořád prostě někam se přesunou a tam musí, když dostanou úkol tam se trvat, tak staví nějaký tábor. Dokonce o sobě tvrdili Římané, že jejich vojsko postaví tábor každou noc, když někam na jedno místo dojde. To my si nemyslíme, že to úplně byly takové tábory, které by zanechaly hlubší stopy v terénu, nicméně nějaké upevnění skutečně jako poměrně často stavěli. A to, že jsou přitom v pancířích, tím se nenechte mýlit, to je vlastně právě ten jazyk těch reliefů pro ty diváky v Římě, aby rozuměli tomu, že jsou to vojáci. Kdyby neměli na sobě, tak by si mohli myslet, že jsou to otroci nebo civilisté. Většina těch táborů jsou na našem území, my řadíme do kategorie krátkodobých táborů, což vlastně je terminologicky nesprávně, protože Římané obecně tady byli krátce, takže všechno bylo krátkodobé. Myslíme tím takové ty polní tábory, které jsme schopni podchytit, u kterých předpokládáme, že
trošku pevněji byly vystaveny hradby, ale vevnitř se nacházela vesměs stanová zástavba. My jsme ty tábory v posledních letech poměrně intenzivně zkoumali. My ty tábory známe právě i z toho komiksu Na sloupu Marka Aurelia, kde je krásně vidět takové schematické naznačení něčeho, co je příkop a zároveň i stán, a dokonce je tam v něm samozřejmě i císař v tom krátkovém táboře, a celá určitě to bylo takový to hlavní, jako ta hlavní forma toho, jak zanechalo římské vojsko na našem území nějaké stopy. Tady vidíte zase další příklady s těmi stany, i tam jsou stany, a i opět tady se objevuje taková ta schematická linie, která má znázornit pro diváky hradby nějakého tábora. Ty tábory byly poměrně velké, tady mám jenom pro ukázku velikostní rozdíly táborů na římském území, kde toto máte jako fotbalové hřiště a tohle je legionářský tábor. Do legionářského tábora se vejde zhruba 22 fotbalových hřišť. Když budeme zaokrouhlovat, tak fotbalové hřiště je hektar, legionářský tábor je 20 až 22 hektarů, přičemž na našem území, jak uvidíte, za chvíli jsou i tábory, které mají 40-45 hektarů. To znamená, že nějakých 45 fotbalové hřišť. Tím, že jsou tak strašně veliké a nemají zástavbu, není úplně snadné je objevovat, takže a zkoumat, jo, není to něco, co by se dalo jako úplně snadno, na co by se dalo úplně snadno narazit terénu. Hodně se pracuje pomocí toho takzvaného leteckého snímkování. Tady vidíte třeba na část opevnění tábora, římského tábora při Bicích. Zároveň se snažíme, co se dá takzvaně geofyzikálně měřit, abychom změřili alespoň rozsah toho opevnění a na základě toho mohli zařadit ty tábory do nějakých velikostních kategorií, a mnohem menší míře provádíme i ty samotné terénní výzkumy. 40 hektarů se nedá vykopat, ani kdyby člověk jako ve dne v noci kopal celou svoji kariéru prakticky, a ani to nedává žádný smysl. My se snažíme jako vždycky dělat ty sondáže tam, kde máme pocit, že by nám to něco mohlo upřesnit, co se týká konkrétních jako otázek na tom daném místě. Jak jsem říkal, první tábor je hned severně od Carnuntum po překročení Dunaje, a vidíte, že to je tábor, který je zároveň největší a má skoro 48 hektarů. To v polních podmínkách klidně může pojmout nějakých 15 000 vojáků, plus třeba ještě i nějaký ten doprovod, nějaká tažná zvířata a podobně. První tábor potom, pokud bychom postupovali podél Moravy, tak na našem území je v Břeclavi, v městské části Charvatská Nová Ves, a to je tábor, který jsme docela intenzivně zkoumali. Tady vidíte jeho polohu. To, co vidíte na tady tom takzvaném lidar snímku, jsou vlastně dneska už zanesená ramena řeky, a je vidět, že ten tábor prakticky byl přilepený na tu řeku. A my předpokládáme, že velká část třeba toho transportu těch zásob Římané prováděli po té řece, a že proto jsou i ty tábory nalepeny na tu řeku, aby tam bylo neustále propojení s tím transportem na té řece. Tady ten tábor má takovou tu klasickou tvarovou variantu, která je běžná pro římskou táborovou architekturu. V těch delších stěnách jsou dvě brány, v těch uprostřed těch kratších stěn stran je vždycky po jedné, tím souvisí, jak jsou vevnitř rozmístěny ty stany a jak tam chodí ty vojáci. Jak jste si všimli, tam ty brány měly vždycky takovou tu zajímavou podobu, že příkop, který je pak přerušen, tak je o kousek předsunut dopředu. Tomu se říká titulum, tomuto řešení brány. My to opakovaně zjišťujeme u našich táborů na našem území, a krásně to vidět i právě na sloupu Marka Aurelia, že i tehdejším sochařům v Římě ten způsob byl znám. Když jsme pak trošku to detailněji zkoumali, tak jsme zjistili, že uvnitř toho velkého tábora, co jsem vám ukazoval, ten přes 40 hektarů, je další linie opevnění, včetně nějaké brány, a na základě toho se nám podařilo zjistit, že ten tábor byl pak v nějakém momentě zmenšen, že to je redukovaná plocha toho původního velkého tábora a byl zmenšen zhruba na
10 hektarů, 10,5 hektarů, to není úplně ujedinělý jev, známe to třeba z Velké Británie, tady vidíte nějaké příklady, kdy původně velký tábor je svrknutý do toho jednoho rohu, to souvisí tím, že upevňovat má smysl jenom takovou plochu, kterou vevnitř i smysluplně to vojsko naplní, jinak by neuměli, že ho rozmístit třeba ani strážní jednotky na těch hradbách. To znamená, že lze předpokládat, že v té Břeclavi, v chorvatské Nové Vsi v nějakém momentě přišlo velké vojsko, těch se 40 hektarů pořád zůstávejme třeba skoro u těch 20 tisíc lidí, které odsud se posouvalo dál, ale zůstávala na místě menší jednotka, pro kterou třeba měli nějaký úkol, třeba tam hlídat soutok řek Dyje a Moravy a Brod přes ty řeky, a ta jednotka tam už zůstala na delší dobu třeba a pro ní zmenšili plochu toho tábora. Zároveň v Břeclavi jsme jí měli jako velmi zajímavé nálezy. Prvně jsme tam objevili polní pece, těm se ještě dostanu, nebo třeba v jednom z příkopů jsme vypreparovali v podstatě tam odhozenou botu. Ono to, co vidíte tady, to je vlastně hlíněný blok, ve kterém jsou vidět takhle ty železné hřebíky. To jsou železné hřebíky, kterými si se pobíjeli podrážky těch bot. Kůže se u nás samozřejmě nezachová. A akorát my jsme to odebrali jako celý v bloku. A toto je CTčko, že jo, z nemocnice, vlastně, který nám to jakoby prosvítilo. A bohužel to je jenom půlka té podrážky. Tam ta druhá půlka byla asi tak spadlá, že už se ty hřebíky tam na tom jednom místě nezachovaly. Pokud se pokračovalo dál pochodem, třeba ta velká část té jednotky, která jenom někoho zanechala v Břeclavi a pokračovala dál po té Dyje, tak jste se během dvoudenního pochodu ocitli na Mušově. A to už je vlastně teď taková ta naše centrální lokalita, ale my nezačneme samotným tím Mušovem římským, jako na hradisku, ale lokalitou Mušov na Pískách. To je vlastně na jižním břehu Dyje, odkud byl nejsnažší brod přes tu řeku. Co tady vidíte, je nějaký dříve známý schéma táboru. Původně se předpokládalo, že se tam jeden velký, který se pak zmenšil, a dva menší tábory. My jsme pak tady na velké ploše dělali geofyzikální prospekci a zjistili jsme, že to je ještě komplikovanější ten vývoj, jak ty tábory vypadaly. Zřejmě, když sem přišlo prvně to velké vojsko, které pronikalo na naše území, tak si zabralo nějakou plochu kolem 42 hektarů, což je vlastně ta plocha, která je vyznačená tady. A tato plocha se postupně začala zmenšovat. To znamená, že odsud se postupně začaly odesílat vojenské jednotky. Nejprve se to zmenšilo jenom asi o 5 hektarů tím, že na jedné straně se posunuly ty hradby. Pak se to zmenšilo zhruba na půlku. A v závěrečné fázi se to zmenšilo jenom do rohu na nějakých zhruba 8 hektarů. Zároveň tady ještě pořád zůstává ten jeden tábor, o kterým se dříve myslel, že je teda tábor, já už teď předesílám, že úplně není, za chvilku vysvětlím, co to je. Ta poloha má, my to označujeme jako 2, má jenom 1 hektarů a má jenom 3, ze 3 stran opevnění, ze strany k řece opevnění nemá. Tady se ještě objevili další, jako takový příkop, který zjevně a potom, co už ten velký tábor, nebo ty velké tábory neexistovaly, vymezoval nějaké území, proto máme taky paralely na opačné straně řeky, to teď asi jako nebudu umět vysvětlit úplně v detailech, v jakém momentě a kdy musel začít fungovat, nicméně asi to patřilo taky k té soustavě těch římských pevností v oblasti toho Mušova. Teď, když teda skočíme z toho Mušova na Pískách, kousek zase severně za to hradiskou Mušova k obci Ivaň, tak tam známe další tábor, který má zhruba 11,5 hektarů. On je bohužel dneska pod zástavbou té vesnice, takže se zkoumat dali jenom části jihovýchodního opevnění. Nicméně tam, když se zkoumala archeologicky ta brána, tak se zjistilo, že dokonce ta brána měla nějakou dřevěnou konstrukci, takže to nebyl tábor jakoby pochodový v tom slova smyslu, že by to tam někdo na dvě noci postavil, ale prostě byl to v podstatě, jako byla polní pevnost. Pak jsme v nedávné době objevili další tábor, asi 5 kilometrů západně od Mušova na katastru obce Drnholec, což je tady.
Jo, teď jsme viděli tyto, tam ten tábor bývaní a tohle je ten tábor v Drnolci zase přilepený k řece, dnes teda částečně Novoblínským nádržím. A to vlastně celé nám ukazuje krásně jako, jakousi strategickou dispozici římské armády kolem tady tohoto místa. To znamená, že sem přišlo velké vojsko, proto tady ten největší tábor postupně bylo rozděleno do vícero míst, proto se ty tábory pořád zmenšují, až na konci zůstanou ty tábory kolem těch 8 až 10 hektarů, jak v Drnolci, tak tady na Mušově na Pískách, tak v Ivani, přičemž tohle asi kontrolovalo tu pozemskou, suchozemskou komunikaci na severním břehu řeky, zatímco tady ten tábor kontroloval brod přes řeky, nebo přes ramena Die, z jihu a tam ten tábor kontroloval brody přes řeku Jihlavu. V podstatě střežili tu centrální lokalitu, kterým je to hradisko u Mušova, od kterého jsme se odpíchli v tom úvodu. A to hradisko u Mušova je vlastně jako naše nejdéle známá archeologická lokalita. Rádi to ukazujeme vždycky na přednáškách, že už se tím propojuje vlastně počátek archeologie v České republice, archeologie Římanů v České republice a že dokonce na radu svého kancléře, pana doktora Šámala, finančně počátky výzkumu podpořili Tomáš Galik Masaryk a vlastně první odkryvy v letech 1926 až 1928 se mohly uskutečnit díky němu. Tady jsou pár fotografií z jeho návštěvy v roce 1928, 22. června na té lokalitě a tam stojí na té fotce pro vás pravo s Antonem Gnýrsem, který byl vlastně tehdejším vedoucím terénních výzkumů, který byl konzervátorem státního archeologického ústavu. Gnýrs tenkrát vlastně prozkoumal dvě budovy na těch nejvyšších místech toho návrší, že toto je jediná lokalita, která na rozdíl od všech těch ostatních táborů není rovinatá, ale je na takovém kopci. Je vlastně vyvýšená nad okolní terén. Gnýrs tam objevil základy budovy, kterou můžeme označit za lázně, budovy, kde bylo podpodlažní topení, bazény a tak dále. A ta druhá budova, která s ní byla původně určitě nějakou další dřevěnou zástavbou propojená, to je toto, to je obytná budova. My dneska se domníváme, že se jednalo o nějakýsi ubytovací komplex pro ty členy vlastně té římské invazivní nebo okupační armády, které nejde zařadit do hierarchie běžného vojska. V klasickém legionářském táboře velitel legie bydlí uvnitř tábora a má svoji jako polohu. Ať už je to stanový tábor, tak ví, kde má svůj stan a ten stan je největší, nebo když je to kamenný tábor, tak má svou budovu. Ale pak existují určité pozice, které stojí nad těmi jednotkami, včetně těch legií. Zásobovací velitel celé armády, třeba koordinační důstojníci, příslušníci samotného dvora císaře, které nejde umístit jako do těch polních táborů a předpokládáme, že pro ně mohla být vybudovány tady tyto dvě budovy nebo tady ten hotýlek. Ty lázně jsou na to maličké, aby jsme mohli říct, že tam se koupalo vojsko. Vojsko jinak to patří samozřejmě k takové té každodennosti římské civilizace chodit do lázní a i vojsko si vyžadovalo často, aby měli lázně hned vedle kasáren nebo vedle táboru, ale takové lázně jsme zatím nenašli, kde by se mohli koupat vojáci. Toto určitě bylo určeno pro nějaký prominenty v rámci té římské hierarchie. To, co vidíte tam na obrázku, to je vlastně pálená cihla, jakých byly použity při výstavbě těch domů, která je opatřena razítkem s nápisem Leg XGPF, neboli Legio Decima Gabina Pia Fidelis desátá legie zdvojená, zbožná, věrná, což je vlastně jakýsi razidlo
kvality legionářské cihelny 10. legie. Ty cihelny se nacházely ve Vídni. Takže ten stavební materiál se dovezl na Mušov z Vídně. Takhle vypadá jinak jako schematický nárys toho, jak těch lázních jako vlastně to mohlo fungovat, že jo? To nejsou lázně jako by v koupaliště v tom slova smyslu, jak to chápeme my dnes. Bohužel od té doby, kdy jsi vykopal ty budovy zde, od té doby se jako příliš velký plochy uvnitř toho areálu mušovského se prokopat nepodařilo, takže větší jako stavební celky jsou všude tam, kde vidíte ty žluté plochy. Zároveň ale díky tomu, že jsme systematicky se snažili studovat, kudy vedou ty hradby a příkopy, tak jsme aspoň byli dokázali dostat do stavu, kdy jsme schopni vymezit plochu nějakých zhruba 30-35 hektarů, na kterých všechny ty římské stavby původně stály. Toto je jako velmi schematizující, zjednodušující nákres toho, co tam všechno dneska jako známe, víme, tam nahoře je teda ten ubytovací komplex s těma lázněma, jak jsem říkal, známe nějaké úseky opevnění s mohutnými příkopy, takzvanými Spitzgraben, krásným německým výrazem, archeologie označuje příkopy, které mají jako takový hrotitý dno nebo příkopy ve tvaru písmene V, někdy velmi hluboké, někdy jdou dva, někdy dokonce i tři paralelně vedle sebe v závislosti na tom, v jakém úseku toho areálu zrovna ten příkop je. Známe i dvě brány, tady v těch spodních partiích, přičemž zvlášť zajímavá je tato brána, protože tato brána se nachází nad prudkým srázem dolů k někam k nějakému mrtvému ramenu řeky, to je ještě na tady té ortofotografii dobře vidět, že tady je nějaké zasypané říční rameno, proto předpokládáme, že tam pod tou branou mohl být i přístav nebo kotviště, jinak nedává žádnou logiku, proč by tam, tam tak brána takovéhle dřevěné konstrukce vedla. Největší budova, kterou jsme kdy zatím prozkoumali, je vidět tady jako v základech na leteckém snímku zde, tady v rekonstrukci, to je vlastně digitální rekonstrukci, to je vlastně vojenská nemocnice, která má, ta budova má na délku přes 70 metrů, na šířku 40 metrů, je to asi zatím největší odkrytá pravěká budova na našem území vůbec a je to takový docela typický, typizovaný půdorys stavby, který známe v Římské říši dohromady 15, od Británie až někam po Sýrii. V 90. letech jsme zkoumali na svahu toho návrší zase naopak trochu jiné stavby, takové dost netypické jinak pro římský svět, takové jednoduché dřevěné dřevohlinité domky a mezi nimi spousty pecí, u kterých se ukázalo, že se jedná vlastně o okrese, kde pracovali kovozpracující řemeslníci, kteří zpracovávali nebo opracovávali výstroj a výzbroj římským vojákům. Co jsme nenašli uvnitř zatím jsou kasárna a vůbec jako obecně ty stavby jsou sice z velké části odvozeny od vojenského prostředí a ty nálezy, jak za chvilku vám na pár slidech ukážu, jsou v podstatě téměř výhradně vojenské, ale není to typická táborová architektura. Nevypadá to tak, jak vypadá běžný římský vojenský tábor. Už jenom, jak jsem říkal, tou samotnou polohou, ale ani ty knírsem vykopané budovy by nikdy v druhé polovině druhého století nemohly být uvnitř standardizovaného římského tábora. V tom je ta římská architektura specifická, to není nahodilá architektura. V podstatě ty tábory vypadají na jedno brdo všude, stavěly se podle nějakých základních vzoru. Takže v tomto se Mušov od těch táborů ostatních liší. V mnoha aspektech, datováním nikoliv, to datování nám jednak dosvědčují mince, kterých je poměrně velké množství, co je velmi nápadné, tak z toho Mušova je fyzicky v držení archeologických institucí jsou 4 zlaté ražby, předpokládá se minimálně ještě stejný počet zlatých ražeb, které bohužel archeologie
ztratila, což je velmi jakoby vzácný jev, protože ta zlatá ražba tohoto typu, co vidíte tady třeba s manželkou, s vyobrazením manželky Marka Aurelia, to je něco, čím byste nemohli jít do obchodu. To je, jak kdyby jsme měli, já nevím, 100 000 bankovku, že jo, abyste šli do obchodu si koupit litr vína. Asi by vám řekli, že vám na to ani neumí vrátit. Toto je podobně jakoby velký typ obnosů, který máte lokality táborové, třeba na území Římské říše, kde za 300 letí existence nesené ztratila jedna jediná. To znamená, že to nasvědčuje, že tady se koncentrovalo v nějakém momentě i velký objem pro finančních prostředků, což vlastně svým způsobem jakoby nahrává našemu výkladu, té naší interpretaci, že tady na tom kopci neseděly ty běžní bojové vojenské jednotky, ale seděly ty hlavní papaláši té římské armády. To znamená, ty držitelé kasy, ty nejvyšší velitelé, koordinátoři a tak dále. Samozřejmě úplně vyloučit nejde ani, že tam seděli císař Marcus Aurelius, ale proto my důkazy nemůžeme mít. Co se týká jinak těch nálezů samotných, tak oni dost krásně dokreslují výstroj, výzbroj římského vojska v druhé polovině 2. století našeho letopočtu, takže máme tady všechny typy pancířů, toto je ukázka kroužkového pancíře, toto jsou fragmenty toho takzvaného lamelového pancíře, kterých se samozřejmě, říkám, nikdo tam nezanechal celý, takže my tam nacházíme fragmenty. Velmi oblíbené v té době jsou i mezi legionáři, ale i mezi jezdci, třeba a z pomocných jednotek takzvané šupinové pancíře, ty jsou z takových drobných plíšků bronzových, železných, postříbřených, k nímž teda patří i tyto destičky, které zpevňovaly tady tu náprsní část, a toto je asi jako v tomhle směru nejslavnější nález z Mušova pocházející už někdy z pozdních 70. let 20. století, to je jedna polovina takového zpevnění pancíře, na které jsou jednak vyobrazeny nějaké zvířecí a mytologické symboly patřící k té 10. legii, zároveň je tady i vytepáno leg 10, neboli 10. legie, a pod tím je ještě i vytepáno genitivum jména Brucius, Bruty, což je vlastně jako jméno toho, komu ten pancíř patřil. A to je vlastně jediný jméno Říma, na kterého z našeho území dokážeme zatím identifikovat, ten Brucius. Jinak toto jsou příklady dalších šupinových pancířů z té doby, toto jsou příklady třeba přilep, další fragmenty přilep vesměs jako bronzové plíšky, které obkládaly takovéto železné jádro přilby. Toto jsou dvě železné náholenice, což je taky velmi unikátní nález. Dohromady železné náholenice, bronzové, jo, ty jsou známy trošku větším počtu, ale železné jsou známy z celé římské říše 4, z toho dva kusy z Mušova. Ty dva se nalezly díky tomu, že byly zahozeny do špičky příkopu, kde se drží vlhkost, takže tamto se to železo nerozpadlo, byly takhle zasunuty do sebe, zase jsme je dokázali identifikovat díky tomu, že se to vybralo v bloku a dalo se to na to CTčko. Obě jsou levé, obě jsou určeny na levou nohu, nejsou ani úplně identicky dlouhé, to znamená, že určitě to patřilo dvou rozdílným vojákům, rozdílným i co se týká tělesné konstituce. Toto jsou třeba příklady fragmentů mečů z toho období, které známe na tom Mušově, příklady hrotu kopí, hrotu šípů. Těch šípů je poměrně hodně, těch šípek železných, takzvaných trojbokých šípek, což jsou typické pro východní lučišníky, pro nějaké perské a asyrské lučišníky, které římská armáda velmi intenzivně využívala a určitě v těch bojích proti těm Germánům mohly být i velmi užitečné, že jo, protože Germáni věděli jako o síle legií, takže určitě neradi podstupovali nějaké otevřené bitvy s velkými počty vojáků, takže ty lučišníci byly více využitelné. Keramika nebo třeba železné prsteny nebo součástí opasků v nejrůznějších podobách. To těch nálezů je velký spektrum a určitě doporučuji to spíš vidět jako reálu, než takhle na obrázcích.
To jsme popsali tady tohle jádro vlastně té římské okupace. Ještě vám ukážu jednu táborovou polohu, to jsou Přibice, který je asi tak 10 kilometrů severně od Mušova, které vlastně ukazují, jak mohla vypadat taková táborová poloha na počátku nějakého tažení. Ta poloha, kde ty tábory jsou, je strašně zajímavá v tom, že z části leto leží na poměrně prudkém svahu, který vede k řece. Jsou tady známy tři tábory různých velikostí. Jeden je tábor velikosti 43 hektarů, což je vlastně taková ta velikost, co jsem vám popisoval od začátku, že klidně může pojmout téměř v podstatě celou armádu, která proniká na naše území. Ten druhý tábor, který je pár desítek metrů od toho největšího, má zhruba 26 hektarů a je tak divně položený na ten svah, že vlastně jako zhruba jako jednou třetinou v podstatě, to, což jsou tady ty oranžové a červené polohy, se nachází v takovém svahu, že tam má člověk problém se postavit na to, aby tam postavil stany a podobně. Tábora vybíhá dolů až k řece a tady si všimněte zase toho maličkého tábora, který má opět jeden hektar, je v podstatě na břehu řeky, dneska to je částečně jako stojící jako voda nebo zarostlý rameno, ale tehdy v podstatě sahal až k řece a opět to má jenom opevnění ze tří stran. A to jsme právě nad tím jako se začali zamýšlet, že to ten dřívější předpoklad, že to má toto i tam ten malinký tábor v Mušově na Pískách, že má vlastně ze tří stran opevnění, že je zdůvodněno, protože to řeka odplavila. Ale oni ty římští inženýři byli velmi dobří, oni uměli jako spočítat, kde hrozí, že jim to odplaví. A pak jsme i těmi zkoumáními, zejména při Přibicích, dospěli k tomu, že ty tábory neměly žádné opevnění na té straně té řeky. A tak na to existuje vlastně, jako existují stavební paralely i na římském území. A to jsou ta opevněná kotviště. My je známe trošku jako jinak budovaná. Jo, prostě v pozdní antice jsou to většinou takové velké kamenné pevnosti, kde ty kamenné hradby vybíhají do Dunaje třeba, nebo na řece Lipé z počátku prvního století našeho letopočtu někde v Porýní známe takové, které existovaly třeba 20 let a tudíž už měly ty hradby vybudované vyloženě s velmi složitou dřevěnou konstrukcí, ale ten princip je ten týž, jako v podstatě dovést, opevnit plochu, opevnění dotáhnout až k řece, na straně řeky nechat otevřený, aby se tam dali vytahovat ty říční pramice. Takže se domníváme, že vlastně i ty v Přibicích nebo Mušově na Pískách jsou v podstatě kotviště. My to, že se ty říční pramice využívaly, víme, vyobrazuje to dokonce i sloup Marka Aurelia, velmi intenzivní, často převáží se na tom, jak lidi, tak výstroj a výzbroj. A vlastně těch Přibicích je de facto jako poslední takové jako smysloplně splavitelné místo. Na Mušově na Pískách to jsme vysvětlili, že to je místo, kam dorazila ta armáda, než začali celé toto budovat. Ale z Přibic v podstatě už potom dál na sever k táborům, jako je Modřice, Brno samotné, Jevíčko, Olomouc, Hulín a tak dále, už se dá jít jenom po souši. Pak, když člověk neplaví přímo po Moravě, to znamená tady z toho centrálního prostoru už se chodí jenom po souši. Takže klidně se je možný si představit, že ty Přibice byly vlastně výchozím bodem nové expedice směrem na sever nebo na to středomoravské území právě k těm periférním táborům a proto vlastně tady máme velký tábor pro vojáky. Ten tábor podivnej v tom svahu je určitě tábor, kde byly ustájeny zvířata. Prostě v těch svazích jako asi jakože prostě spásali tu louku a bylo možné z lodí vyskládat všelijaký proviant, přičemž ty lodě se vytahovaly na břeh do toho malého tábora a odsud potom to expediční vojsko se vydává po těch modelovaných trasách, které tady vidíte, což vlastně nejsou cesty v pravém slova smyslu, ale spíš jako počítačově modelované koridory, kudy to římské
vojsko mohlo tím naším územím chodit, takže z těch Přibic se mohli vydávat právě směrem k tomu Brnu, k tomu Jevičku, Kulínu a tak dále. Takže to je vlastně jakoby výchozí bod nějaké expanze. Ještě něco krátce k tomu, co jsme v těch táborech zjistili, jak jsem říkal, tak v Charvatské Nové si jsme udělali první takové větší terénní odkryví i na vnitřní straně toho opevnění. Toto je linie vlastně toho příkopu na geofyzice viditelná, zde jsme to zkoumali a pak jsme ty sondy trochu protáhli a zjistili jsme, že se tam nacházejí polní pece, pak jsme se na to zaměřili a zjistili jsme, že těch polních pecí je v každém táboře stovky a stovky, vždycky zhruba ve stejné vzdálenosti na vnitřní straně toho opevnění. To je dokonce i popsáno v nějakých římských vojenských literárních pramenech, kde se píše, že pece hlavně stavět tam, kde se od toho nemůže chytit nic. Jo, to znamená, že ne mezi stany, ne, nebo ne mezi dřevěnými stavbami, ale ideálně tady v tom takzvaném intervalu, intervalum, valum je val, že jo, že tady v té oblasti mezi valem a prvníma stanama. A ty polní pece vlastně nám nakonec i přinesli poměrně jako zajímavý nálezový materiál, ne nálezy v tom slova smyslu, že bychom našli předměty, ale my jsme v tom našli spousty zuhelnatělých semen, špaldy, třeba i čočky, pšenice a tak dále. A dokonce i takové porézní organické hmoty, které archeobotanikové identifikovali, že se jedná o takové ty placky, takový ten vojenský chléb, že jo, to, co vlastně předpokládáme, že byla jako hlavní část té nemasité stravy těch vojáků, které, a která se připravovala právě v těch pecích. Zároveň jsme v Charvatské Nové Vsi poprvé zjistili, že i v konstrukci těch hradeb se používaly takzvané nepálené cihly. To určitě budete znát vepřovice nebo koťáry. To je jako poměrně jako přelomové zjištění, protože to je velmi trvanlivý stavební materiál. To myslím si, že i tady v okolí ještě, nebo na Jižní Moravě zcela určitě v každé vesnici člověk ještě najde stodoly, domy, které mají z velké části jako ve své konstrukci právě ty vepřovice. My jsme je znali už dříve na Mušově, my je vždycky objevujeme až v příkopu, protože oni sice zpevňovali ty hradby, ale potom, co se o ty vepřovice se přestane starat, tak a nechává se na to pravidelně, že jo, bršet a podobně, tak oni se rozplácnou. A ta konstrukce se rozpadla a část země, ta přední strana těch hradeb vždycky popadá do příkopu. Jo, takže my jsme pak dokázali v těch příkopech celkem dobře vypreparovávat. Tady, když se podíváte, toto jsou všechno nepálené cihly, které přitom ještě v té výplni toho příkopu mají kvalitu, že je vyndáte jako celek, že oni se nerozpadávají. Jo, prostě to je ze speciálně vydusané hlíny. Dokonce pak jsme dělali rozbory šneků v té hlíně a jenom v těch nepálených cihlách jsou šneci, které museli žít někde v bažině, zatímco v okolí jsou všude stepní šneky. Šnek se vyznačuje tím, že žije na metru čtverečním celý život. To znamená, že když tam identifikujete ty drobné šnečky a ten molusky, tomu říkáme, že a ten specialista určí ten druh, tak na základě toho dokáže říct, jaké tam panovalo v té které době prostředí. A na základě toho jsme právě zjistili, že na ty cihly museli ne v těch táborech, ale někde v zimě, ne příliš daleko, ale někde v okolí nabrat hlínu, kde byly močály, nebo kde byla podmáčená hlína, kde byla zvodnatělá hlína, že jo, to muselo projít poměrně náročným jako procesem vydusání do forem, všechny jsou většinou jako zhruba jako jednotných rozměrů, pokud to lze jí zjistit, a to se musí i schnout, to trvá týdny a týdny, než to schne. A proč to říkám? Protože to vlastně ukazuje, že nejenom na Mušově, ale i třeba v těch krátkových táborech, tam přišel nějaký velitel římský, který se vyznačoval naprosto významnou racionalitou a vydal pokyn, vyrobte tady nepálené cihly a postavíme hradby. To znamená, že věděl, že on ten tábor nebude potřebovat na týden, ale ten tábor budou potřebovat poměrně dlouhou dobu. Takže třeba v té Charvatské Nové Vsi se dá odhadovat při minimalistické verzi použití nepálených cihel jenom jako předních zpevnění těch hradeb, že se tam použilo zhruba 100 000 těch
nepálených cihel. Na Mušově, kde byly větší hradby na tom hradisku, na Mušova, tam počítáme s tím, že na 500 metrů, a to známe délku opevnění zhruba 2,5 km, že na 500 metrů bylo potřeba kolem 800 tisíc těch cihel. To znamená, že tam obrovské množství těch vojáků někde natěžilo hlínu, dusalo hlínu, sušilo hlínu. Takže jim někdo dal povel, který jako vlastně skutečně musel vycházet z předpokladu, že musíme postavit něco, co nám to tady vydrží třeba i desítky let. Jo, to je velmi jakože důležitý aspekt z toho pohledu pochopit, co vlastně to ta římská armáda na našem území chtěla. Často se nás ptají lidi, kde si víme, kde se odehrály bitvy, to bych mohl být rychle, nevíme. Jo, to... Já tak říkám, myslím si, že Germáni nepodstupovali velké otevřené bitvy v době markovanských válek, pokud byly možnost vůbec, tak bojovali proti Římanům spíš jako takovým tím partizánským způsobem boje, spíš natáhli nějakou menší jednotku do bažinatých nebo lesnatých oblastí, zkoušeli je přepadávat při přesunu a podobně, protože přece jenom ta římská těžkoděná pěchota, pokud měla možnost se sformulovat do otevřeného bitevního šiku rozvinutého, tak v podstatě nebyla k poražení ze strany Germánů. Takže takhle v tomhle slova smyslu nevíme, kde se odehrály bitvy. Ten komiks Marco Aurelia vyobrazuje jednu scénu, to je ten takzvaný příběh se zázračným deštěm, ten je popsán i v literárních pramenech, takže zcela určitě v nějaké podobě se odehrál, kde se popisuje, že vlastně římská armáda v nějakém obklíčení, se ocitla v nějakém obklíčení a prakticky už začala jako prohrávat, protože neměli vodu. Ale že pak přišla nějaká mohutná bouřka a vojáci zachytávali do štítu vodu, pili, napájeli zvířata a díky tomu nabrali druhý dech a porazili ty Germány. A to tak trošku na té scéně i vyobrazeno je, toto je ten déšť, jo, který tady jako samozřejmě prudkými nějakými hromy a blesky skolí Germány. Zároveň tady vidíte ty vojáky, jak nabírají na tu vodu na štíty. Kde se to přesně odehrávalo, to není jasný. Většinou tradiční bádání předpokládá, že někde na území Slovenska, ale úplně přiznám se, že jako jednoznačně, jako nevím na základě čeho nebo proč, trochu to souvisí s tím, že v té době se vážou ještě i nějaké další zmínky o kvádech, takže se předpokládá, že se to týkalo kvádů. Ten příběh má pohanskou verzi, dokonce i křesťanskou, starokřesťanskou verzi, takže jako určitě se to může považovat za nějakou slavnou bitvu z té doby, ale lokalizovat ji neumíme. Co naopak ale umíme, a to jsme i archeologicky vícekrát v terénu ověřili, je doložit, že mnohé tábory římské armády, které tady vidíte i vyznačeny zeleně, se nacházejí na místech, kde byly předtím germánské osady, které musely být vyklizeny, kde byly ty Germáni v podstatě zřejmě donuceni opustit tu samotnou osadu a dokonce známe i zase z toho komiksu ty scény, kde vojáci loučemi zapalují germánské chýše, to jsou tady tyto dřevěné stavbičky, že jo, kde odvádějí jako do zajetí muže, kde mnozí Germáni jsou mrtví, že jo, někteří prosí o pomoc a podobně. A to asi nejspíš můžeme fakt potvrdit, tam, kde byl vybudován tábor na místě germánské osady, ta germánská osada je právě ještě taky z toho 2. století, takže nejspíš se dožila příchodu římského vojska, tak je nějakým svědectvím určitého násilí vůči místnímu obyvatelstvu. Ale my známe i opačný příběh, to je sídliště, které se nachází v lokalitě Pasohlávky u vodárny, kilometr tomu chybí, aby to bylo na Mušově, tady je Mušov, tady jsou Pasohlávky, tady je hranice katastru, takže toto je tato poloha, jenom upozorňuji, že zhruba 300 metrů od knížecího hrobu, o kterém jsem mluvil v úvodu. Tady na té lokalitě se nám podařilo v letech takový roztahaný výzkum 2006 až 2012 prozkoumat
velmi zajímavou, velmi rozsáhlou zástavbu, nebo rozpáhlou plošně, jako takovou rozsáhlou na 5 hektarech, kde vlastně z doby římské naprosto unikátní velká halová stavba, která může naznačovat, že to je jako, že místo života nějakých mimořádné komunity, zároveň co tady je úplně unikátní, jsou všechny tady ty hnědě vyznačené plochy sýpek. My jsme spočítali, že ty sýpky by byly schopni naskladnit, i kdyby byla funkční jednorázové jenom jejich třetina, tak by byly schopni naskladnit obilí zhruba desetinásobné množství, než máme tady obytných domů a předpokladatelný počet obyvatel té osady. To znamená, že něčem ta osada byla jako, nebo v tomhle směru byla velmi jako nápadně bohatá. Zároveň v té osadě v jednotlivých podozemnicích jsme našli celou řadu železných a bronzových a stříbrných předmětů, které do germánského kontextu vůbec nepatří. Toto jsou třeba kování ojů římského vozu. V jiné podozemnici jsme našli fragmenty římské výstroje a výzbroje, do toho ale i germánské zbraně. To, co vidíte tady, to jsou takzvané štítové puklice, to jsou ty kování toho středu, toho štítu germánského, které byly v té jedné porozenici, tam ale nebyly puklice, tam původně stály 4 štíty opřené o nějaký sloup, ze kterých samozřejmě ty dřevěné části už se nedochovaly, jenom ty kovové. Našli jsme tam celou řadu žernovů, které byly dovezeny z území Římské říše, které se běžně u Germánů, jinak u nás v době římské se nevyskytují. Taky kousky římského šupinového pancíře, ten jeden korouškový pancíř byl nalezen spolu se spoustou žernovů. Zároveň na tom sídlišti je opakovaně doložen výskyt kovářství, kovářských a hutnických strusek a dokonce jedna slévařská dílna, ve které se odlévaly z mosazy, to znamená z římských předmětů se odlévaly germánské spony. A celé to sídliště časově přitom spadá do druhé poloviny 2. století. Takže když to zkusíme teď, zkusíte si vzpomenout na to, o čem jsem mluvil na začátku, uprostřed a teď na konci, a zkusíme to časově dát dohromady, tak máme markovanské války, kdy na Mušově sedí centrála římské armády a římská armáda okupuje v podstatě jihomoravské, dolnorakouské, germánské území. V té době kilometr od té centrály mušovské žije germánská osada v Pasohlávkách, a někdy v té době dojde i k položení toho knížecího nebo královského rubu u Mušova 200 metrů, 300 metrů od sídliště v Pasohlávkách a 700 metrů od mušovské centrály na Hradisku. Zároveň všechno naznačuje, ta nálezová skladba v tom knížecím hrobě naznačuje, že se jedná o římského přítele, spojence, možná nějakého potentáta, který právě od Římanů, že dostal ten kotel, a ty nálezy opravdu jako svědčí o tom, že do země se dostal buď v době přítomnosti Římanů, nebo krátce po roce 180, to znamená krátce po odchodu Římanů. Na tom komiksu toho Marka Aurelia je i vyobrazená scéna, kde uvnitř nějaké pevnosti polní císař přijímá germánské náčelníky, a to je to gesto, jak stojí ten germánský náčelník, to je gesto právě nějaké uzavírání dohody, nějaké stvrzení nějakého závazku, a to klidně může být doprovázeno třeba i předáváním takového kotle tomu dotyčnému. A když se jako na to podíváte, na to celé, že toto je velmi masivně, že jo, střežený prostor římskou armádou, všechny přístupové komunikace a tak dále. Do toho uprostřed nějaká centrála, kde, jak jsem vám říkal, že je tam třeba ten hotelový komplex, který spíš je určen pro papaláše než pro standardní nějaký vojenský příslušníky vojenských jednotek. Do toho celý ten prostor je ještě opevněn z vnější strany dalšími nějakými příkopy a branami. A uvnitř toho prostoru se nachází jak to sídliště, tak ten germánský hrob, tak to působí dojmem, že toto je právě ta část Germánů, kterou tady vidíme, která byla
loajální vůči Římanům, která možná pozvala ty Římany, to je přehnaný, samozřejmě, že ne, ale která vítala ty Římany, která kooperovala nebo kolaborovala s římskou okupací. A pokud bychom jako vycházeli z toho, že ty archeologické nálezy, které my nacházíme, potvrzují, co píšou třeba životopisec Marka Aurelia nebo i Cassius Dio, že Marcus Aurelius měl v úmyslu tady z tohoto území vytvořit novou provincii, to znamená novou součást té římské říše, tak ono tady to, co jsem předtím ukazoval, dává i logiku. Novou provincii Římané nikdy nevytvářeli tak, že vyvraždili obyvatelstvo nějakého území a pak to obsadili. K čemu? Že oni nepotřebovali jako posunout kilometr na kilometry ty hranice, nesoutěžili v délce nebo v rozsahu území. Pokud něco rozšiřovali, tak proto, protože do toho svého území začleňovali živé komunity, včetně jejich daní, jejich vojenské povinnosti a tak dále. Takže je jasný, že museli mít na té straně germánské i nějaké spojence. A to tak standardně Římané postupovali už od Romula prakticky, že kdykoliv se expandovalo, tak vždycky si naklonili část té místní elity. A ta místní elita dovedla do jejich, jako vlastně toho státu, do toho útvaru, dovedla vlastně tu původní komunitu celou, protože ty lokální obyvatelé poslouchali svoje lidi, nikoliv ty římské. Takže v tomto směru se zdá, že vlastně to potvrzuje, co my nacházíme i v těch pasolávkách, jak na straně Germánů, nebo pasolávkách a Mušově, jak na straně Germánů, tak i na straně Římanů, potvrzují to, co tady ukazují v těch citátek z římské éry. To je asi všechno, co já jsem chtěl, jako co se týká historického příběhu, a jak jsem slíbil, tak na závěr já vás pozvu, když už ten výlet uděláte, abyste se neváli, že tam si něco prohlídnete za půl hodiny a pak už nebudete mít co dělat, tak vlastně velká část římských nálezů z našeho území a celý ten knížecí hrob z Mušova je vystaven v regionálním muzeu v Mikulově, což je krásné městečko, které můžu doporučit k návštěvě. Pokud přijedete na ten samotný Mušov, tak na samotném Mušově máte naučné stezky, které vás jednak provedou po těch místech, kde se objevily ty hlavní stavební celky římské, a zároveň vás i dovedou potom dál podél břehu novoměstských nádrží k místu, kde se našel ten královský hrob, nebo kde se našlo to sídliště u pasolávkách u vodárny, co jsem vám ukazoval. A skutečně potom teda můžete celé jako tady ten výlet započnout nebo zakončit dle libosti tady v tomto návštěvnickém centru, který Archeologický ústav Akademie věd Brně provozuje právě na úpatí toho hradiska, a kde máte možnost vidět jednak druhou část originálních nálezů římských plus nějaké i germánské z okolí, plus můžete tam vidět i nějaký takový polohraný dokument, nebo se dočíst v těch dotykových panelech, nebo si třeba jenom zahrát na římskou tématiku. Myslím si, že takhle dohromady už vám to skutečně vydá minimálně na jeden den archeologického výletu, a to jsem ještě vůbec neříkal, že asi 20 km od tam je potom důlní věstonice Pavlov se svýma Venušema. Takže děkuji za pozornost. Velké díky panu doktorovi Komoročimu. Jak jsem slibovala, jako řečník nesklamal, bylo to strhující. A ještě spoustu se toho můžete samozřejmě dozvědět. V klidu vydechněte, rozmyslete si své otázky. S vámi na záznamu se pro tuto chvíli loučíme a těšíme se za 14 dní s panem doktorem Šimečkem, který nám představí jazyk Severanů na rozhraní věku. Takže se zase vrátíme k dalšímu nálezu z našeho pokladu, a to k závěsu vojenské ohlávky z přelomu 6. a 7. století.